Ale jo, zvedá se. Přežil. Nepřežil. Tak znova. Ještě jednou. Kotrmelec, vejď za letu. A kotrmelec. Jedna. Jams. Ale jenom málem. A on za málem králem. Tak to je dobrý. A teď Lukáš. Já mám v autě dvě lékárničky, kdyby hlavu něco. Hlavu mezi ruce, ještě pořádně. Hlavu dolů. A jednu ruku mezi nohy. Tři, dva, jedna, teď. On si se vždycky hnul, tak teď si to vyčují. On si vždycky tam. Už se mi to taky nevidí, to zábava. Ale fakt, to je evidentně, jo. On se na tu šipku napravá. Až mu vykáte zůstat, byla hodně. Takhle dáno. Ale kámo, tohle bude skok. Takhle jednu skočí plasáda. Přemet. Ať ty nohy jdou přes. Co ty ruce? Skáči šipku. Tři, dva. Ještě se předklon. Ještě dolů, ještě dolů. A nohy přes. Tři, dva, jedna, pět. No, ty už byl tamhle. Děka, tak je po